Čau, já jsem Natka a dneska chci natočit video, který se jmenuje yoga. Takže je to yoga od Natky. Yoga, takže si procvičíme krásně. Protože já tady mám zeď, takže bych byla ráda, kdybyste byli v nějaké místnosti, kde můžete mít před sebou takhle zeď. A můžete si před ní stoupnout. Takhle a teď hezky hlavu dolů. A hezky lepce nám tam zůstávají. A my jdeme tělem dolů a napnuté nožičky. Takže to bychom měli. Jo, tohle mělo být naplý, ručičky naplý nahoře a my jsme měli jít dolů. Mně se koukněte trošku na ty nohy. Jak chcete. Počkejte, vy tam stejně neuvidíte, co? To by mělo stačit. No sakryš. Vidíte? Tak a teď jdu trošku nahoru. Tak, musí vás to bolet. Takže teď jdeme na další cvik a budeme se uvolňovat. Takže turecký set, což je takto. To uděláme, palec si dáme nahoru, nadechneme se a vydechneme se slovem OM. Jo, takže Takže to by bylo dobrý. Tak, teď si propneme hezky nožičky. Procvičíme nějaké nožky. Úplně natáhlý. Teďka druhou nohu. A teď obě dvě. Vypadá to trapně, já vím, ale hezky to procvičíte. Takže pokud tam nikdo není, tak rozhodně cvičte. Tak, co bych s váma dalšího procvičila? Tak určitě procvičíme hvězdu. Zkusíme i kotouly. Hned jsem zpátky, chvilku vydržte. Mluvám se. Promiňte. A ještě co zkusím. Takže jdeme na to. Takže určitě procvičíme hvězdu, hroště a propast. Jdeme na to. Určitě se napijte. Jo, a ten, kdo by nevěděl, co má víc za pití, jakože zdravýho, tak určitě nejvíce doporučuji obyčejnou vodu z kohoutku, pitnou hlavně, jo.
A určitě doporučuji tu, já teď nemám tu pitnou vodu, ale má obyčejnou pitnou vodu fakt teď nemám ve flašce. Teď mám ve flašce akorát domácí džus. Ten je hrozně zdravý. Je tam pomeranč, mandarinka a kyselina, citron, mrkev a tak dále. Ano, takže takový samý zdravý věci. Když ho uvaří, tak jsou tam kousky ovoce, je to moc dobrý a osvěžující, takže na to cvičení nebo na tu jogu, co teď cvičíme, tak ji fakt doporučuji. Samozřejmě nějaký sportovní oblečení, což já teď nemám, ale můžu si z toho sportovní oblečení udělat. Určitě doporučuji nějaký kraťasy, bez ponožek, což já teď ponožky mám, bez ponožek i s ponožkama, takovýhle kraťasy, jako mám teď já. Tričko s krátkým rukávem, a teď nějak vám je trošku kratší, to je jedno, může být i dlouhý, takže to doporučuji, a ten, kdo má hrozně dlouhý vlasy, tak si udělá culík nebo drdo. Jo, že si uděláte culík a sepnete to na drdo, nebo obyčejný culík, nebo 2 culíky. Prostě hlavně, ať ty vlasy jsou sepnutý, nebo jenom čelenkou, ofinu dozadu, nemusíte ofinu dozadu. Jo, a takovýhle účesy, abyste to všechno měli sepnutý, aby vám to tam nelezlo. Takže začneme tím, že si zkusíme pro vás. Pro vás je vlastně úplně jednoduchý, hlavně abyste měli to místo. Takže tohle byl pro vás, teď jdeme na roště. Takže jdeme na to. Víc to nedám. To se omlouvám, já vím, že když už točím video, že bych to měla všechno umět. Pardon, ale jakože ještě to moc neumím. Já to určitě dopiluju a až mě napadne další třeba gymnastika a tak. Už jsem natočila sportovní gymnastika, pokračování sportovní gymnastiky, toulavá od Naty, což je úplně trapný video, protože jsem ani nevěděla, co tam dávám. Je to, že tam bylo jenom ahoj. Takže to vůbec neřešte. No, takže takhle. A už jsem natočila teda sportovní gymnastiku a pokračování sportovní gymnastiky. Takže jakože to ještě dopiluju, až mě napadne další video, tak vám určitě dám vědět. Napíšu vám, když tak, koho mám v přátelích, když tak na Facebooku mě teda najdete, to už víte, jmenuji se tam Nat Mezeraka. Ten, kdo, já určitě přijmu všechny žádosti, určitě mi pište a tak. No a až mě napadne další video, tak vám dám vědět a určitě to dopiluju v tom videu, ano? Tak, teď jdeme na něco jiného zase. Teď jdeme na hvězdu, kterou ještě moc neumím, tak se omlouvám, moc nenapnu ty nohy, ano? Díky za pochopení. A když tak, proč je tady takový bordel? Jsem pokoj mýho bráchy, takže se moc neděste. Takže to, abyste mě viděli, no. Tak to bude chtít zase takto dát, tu video. Co tady, jo? Vidíte mě, jak mávám? Teď to jsem já, tak. Bojte se, asi nikdo nepřijde. Tady se když tak nemusíte bát. Pokud jo, tak se moc omlouvám už předem. Promiňte, vidíte, že ještě potřebuji. Tak, to byla věda nepovedená. Já vím, že bych ji měla umět, když jsem holka, že to natáčím. To teď neřešíme. Takže teďka bychom zkusili kotouli vpřed a kotou vzad. Přiznám se, pokud udělám oba dva špatně, neděste se, protože já vím, že kotoul vpřed je jednoduchý, že ho všichni umíte. Jenže já už jsem ho nedělala asi, já nevím, 2 roky, takže už jsem ho docela zapomněla, takže když se mi nepovede, tak se mě prosím nesmějte, nebudu to opravovat a ten vzad mi stále ještě nejde. Ano, takže se ho musím doučit. Vlastně oba dva, pokud se mi nepovedou.
mám z nich strach. Počkejte, takhle by to fakt nešlo.